Dobrého večera, Vašnostové a frajárky. My klasicky už v polovině máme střídačky, aby jsme všichni nebyli moc unavení, to víte. Těžká práce na e-sportu, je to prostě... No, dřív jsme mohli aspoň říkat, že chodíme do fabriky, teďka už vlastně nám to ani nikdo moc nežere, takže tak, no, ale e-sport je tvrdý, což konec konců budou vědět i hráči, minimálně hráči Dark Tigers, to tady zřejmě budou mít pěkně těžký. Rozhodně, protože DNA, i když mají ty hříšníky, kteří mají pořád ten ban ještě do tohoto kola, tak náhrady DNA tak jsou pořád lepší na těch pozicích než jako většina hráčů v té české lize, protože DNA to prostě vychytali a za mě i tohle je velmi důležitou součástí toho dlouhodobého úspěchu v lize, protože když už máš ty zlobidla v týmu, který teda dostanou ten ban, tak najít si někoho stejně nebo klidně i trošku lepšího v určitých aspektech hry, tak je vždycky strašně super. DTG také ti mají do novou zajímavou sestavu hráče, o kterých moc toho nevíme, pak nejvíc epického navrátilce Gornio, který se nám vrátil zpátky do nejvyšší soutěže těch univerzitních vod, kde třeba brázdil ty vody univerzitních EU Masters, takže ty kompetitivní zkušenosti skutečně má a je to docela dost zajímavý návrat, řekl bych, ale DNA pořád zůstávají obrovskými favority a tady Tigři můžou ulovit jenom zázrak. Souhlasím. S Gornim naděje na vítězství týmu DTG musí být minimálně stejně velké jako jejich logo Pizza Giuseppe na jeho dresu. A pokud takové budou, tak pak věřím, že můžou uspět. A každopádně já vždycky můžu používat teďka ty informace, které jsme vlastně vyfarmili nějak z těch kvalifikací, které se dějou na Prague Champs, a protože já jsem se všech týmů specificky vlastně ptal, proč nikdo nechce hrát proti Dynamo Eklo, to vás tak štvou, nebo vás jako nebaví proti něm hrát. No a vlastně jako kdyby ano, štvou a nebaví, protože Dynamo Eklo je pro většinu týmu prostě nečitelná jako soupiska a mají strach, co vždycky budou mít připravenýho. Yep. Zvláště na peči, který vlastně zamíchal hodně kartama a teďka je taková ta fáze, kdy ještě můžeš piknout cokoliv a nazvat to strategií a ne trollingem. Jo. Uvidíme, co má v plánu teda Dynamo Eklo nám předvést. Tentokrát Bobista a lokuje v rámci první rotace Thalia, což asi nikoho nešokuje. A jsem se překvapený, že tady Thalia prochází pro BMG, protože to, co jsme viděli od BMG v rámci toho minulého kola, tak by tady mělo být dostatečnou výstrahu, aby si víc fokusoval tu středovou linii, což vlastně tady vůbec neproběhlo. Na druhé straně jasně, Gwen Wukong to musí jít pryč, vždycky je real, tak je hodně pochopitelná. Zvlášť proti Smartymu, to je Smartyho čem. To, co mimochodem Smarty předváděl v tom prvním kole, to byla fantazie a já doteď si myslím a i v téhle sezóně říkám, že Smarty je prostě tím největším talentem, kterého tady máme. Ještě se Strodem možná, ale Smarty je prostě neskutečný hráč na těch proaktivních supportech, proto mu přichází i Nautilus. K tomu Reining ještě doplní nějaký ten setup s Jinem a tady jasně zase budeme prostě hrát okolo té mid jungle dvojice, potom stopu taky přijde něco zajímavého a na botu tam je setup, to je to, co DNA umí perfektně. Za mě přijde nejvíc fascinující, že vlastně proti DNA nechceš hrát i kvůli faktoru Jackise, který když má svůj den taky neskutečný, ale BMG je úplně perfektním hráčem taky, takže tady si prostě DTG nepomohli, proto můžou zkusit překvapit. A je tady Velkost. Velkost ale pořád je pro mě flex pickem a nemyslím si, že je garantovaný, že... A je tady Poro, ale to nevím, co udělá. Že? Odpojedej Poro. Každopádně... Asi nějaký technický problém, zatím v chatu nic nevidíme. Jenom produkce ready. To je poslední zpráva, kterou jsme měli k dispozici, takže asi tušíme, že problém není na straně produkce, ale nejspíš na straně hráčů teďka. A myslím si, že to byl disconnect na straně Dynamo Eklo, takže možná nějaký technický problém. Stává se někdy, že hráčům nejde swapovat na to, ale bylo ještě brzo, takže spíš asi interneti zlobějí trošku. Máme aspoň čas se vlastně pobavit o tom, co jsme zatím viděli. Já jenom poprosím, aby nám pak produkce vlastně potvrdila, jestli bude kompletní remake, nebo jestli zůstávají první piky, to je zásadní informace. Předpokládám, že původní piky by měly zůstat minimálně z té první části. A je to, jak jsme si mysleli. Ne na straně Dynamo Eklo teda, ale DTG nešel zvolit champion. Takže to nebyl Velkost. Takže Velkost tam nebude. To je unlucky. Takže myslíš, že... Jo, je to Renata, teď dostáváme info z produkce. Takže myslíš, že to byl vlastně ten random champ, nebo nešel zvolit ten specifický champ a zvolil Velkost jako protest? Já myslím, že dostali random pick, protože nic nezvolili. Takže bohužel pro Velkost mainy tady nebude žádná láska dneska. Je to Renata, která nás asi vůbec nepřekvapí. V kombinaci s Kog'Mavem je to docela tradiční dvojice, kterou známe ze solo queue. A není to úplně typická Lulu Kog'Mav, která už je trochu jako vytesaná v historii, ale furt je to velká věc a Renata je vlastně velmi populární champion. A to i přesto, že byla vymyšlena jakožto nástroj, jak vykantrovat kompozice, které vlastně jsou basic a tak base, to znamená
a do všech těch mastery team kompů a marksman centrických team kompů a do jasů a tak dále. Tak nakonec se zjistil, že vlastně Renata je tak dobrá, že se může pikovat furt a že ani nejde o to, že někdo zabije svýho, a jako spíš o to, že prostě má crowd control a že je to vlastně letící stun, který nějakou dobu mimo jiné taky může zajistit nějaký damage pro tvůj tým. Mm-hmm. Jo, tady vidíme teď tu sestavu DNA, máme tam BMG a Reininga. No, v rámci téhle sestavy, tak ta nepředvídatelnost, až budou opravdu v tom plném složení, tak to je 100% faktor, jak si ty přesně zmiňoval. Oni umí ty drafty se Sorakou pro Reedfua na botlane, oni umí různě míchat i pozice Bobista, mezitím navíc přišel posílit DNA a za mě to je teda veliký upgrade, to je něco, na co já se hrozně moc těším v rámci této sezóny. Na druhé straně Dark Tigers. Tak jejich sestava prostě velká neznámá, jsou to hráči, u kterých já osobně netuším, co očekávat, a jediný zase větší jméno, tak je pro mě samozřejmě Gorny, ale to je takovej návrat, který, hele, rádi ho vidíme, ale víme, že to prostě nebude něco světoborného v rámci těch výkonů, i kdybychom samozřejmě byli strašně rádi a Gorny mu to přáli. Takže u DTG já stále úplně netuším, kam tahle sestava bude směřovat a potřebuji víc času. Já když jsem to původně komentoval, tak jsem říkal, že to je taková ta sestava, která buď půjde úplně poslední, prostě katastrofální skóre, katastrofální hra, nebo bude hodně zajímavě míchat tím středem tabulky. Zatím nemáme úplně informace, protože přece jenom ta první hra byla proti výrazně lepšímu soupeři. Doufám, že je dostaneme brzy. Pokračujeme v draftu Aatrox, jde pryč, pochopitelně, hraje proti tobě Bobista, to nechceš nechávat. Na druhé straně, tak tam je strach z Oriany, do té třeba kontrolnější kompozice. Oriana samozřejmě hodně populární s Viegem, je to kombo, který kupuje Viegovi strašně moc času, přitom braní position, ta Shockwave to dobře pokrývá, ten tak může pracovat i Renata. Je to tak? Oriana minus a další z championů do spíše kontrolované a teamfightící a kompozice, v tomhle případě Ornn, který oškrtá Dynamo, jak by Smet, Gangplank a Aatrox. A dva top lanery, který nebudou k dispozici, a Aggression. Tím pádem teďka může first picknout v úzovkách v rámci té druhé pikovací fáze pro DTG, který připomenu, tím, že jsou na red side, tak samozřejmě disponují last pickem. Očekáváme teda, že teď neodhalí úplně všechny karty, botlane jungle picknutá a k tomu... OK. Kog'Maw v midlane, nice, to vidíme samozřejmě rádi, já jsem to chtěl zkusit na tom novém durability patchi, ale ještě jsem se k tomu nedostal. Hmm, jo, hele, jo, mi se to líbí, hlavně je to zajímavý flex pick, ten Kog'Maw, pokud se na tom midu projeví jako čem, který dokáže udržet tu laning phase bez toho, aniž by dostal úplně moc paniše. Proti tady je to zrovna bude docela těžký, jestli tam bude nějaký agresivní jungler, tak ty po prvním flashi pořád dokola umíráš. Uvidíme, jestli taková situace nastane, nebo tě taky může pořád chodit zabíjet kamino stopu, a tam si myslím, že Bobista nebude chtít ztrácet tolik času, pokud Lynel bude hrát korektně. Teď si počkejme, ten matchup do jungle, pokud to teda nebude Talia nakonec, samozřejmě taky může rotovat tam, tak bude zajímavý. Myslím si, že ale ne, že to pořád bude Talia na midu. A nakonec to tak není. Nakonec ten hovor Azira naznačuje, že BMG tedy půjde pro něj a skutečně to bude ta Talia do jungle. OK. Za mě v pořádku je to využití toho flexpick potenciálu Talii, pořád budou chodit zabíjet Kog'Mawa. A zajímavý twist v tom draftu DNA. Jo, očividně jsou nečitelní i v téhle sestavě bez svých hlavních hráčů. Mm-hmm. Haura na Barda, ale my už supporta máme piknutý, jo, neočekávám, že by to byla Renata na Solovince. A už jsem proti tomu párkrát hrál, je to fakt hodně špatný, Tak špatný, jak ti napadne, že by to mohlo být špatný, tak špatný to opravdu je. Takže tady přijde nějaký solo laner, který má smysl, což je Fiora, jakožto odpověď do Kamil. Nejsem top laner, na to tady máme jinýho panáčka, experta vzadu, takže ten nám určitě potom jako řekne, co si o tom matchupu myslí. A já jsem považoval Fioru jako čempiona, který nikdy žádnou linku v životě prohrát nemůže, takže já nevím, nebo mně se jí nikdy nepodařilo snad porazit, jako je hrozně štve ten čem. Jo, já rovnou můžu říct, že pan Křeček by nám k tomu řekl, Fiora vyhraje každý matchup, je to nejlepší čem volku, takže jo? Já ti to ušetřím takhle. Tak, je to 100% jako tady rozhodně nemáme jiný angle u Toma, který můžeme hledat. Za mě je to matchup, který očividně hodně sází na to, že oni budou moct ty sidelingy hrát, což je docela divoký bet proti týmu DNA, protože Fiora tak proti Azirovi nemá úplně velkou zábavu, Azir je outrange a udrží ji úplně v klidu, Kamil tak tu poráží, to je na V1. Otázka je, jestli Bobista potom bude chodit se svým týmem a jak moc vyjde ta early game, jestli Bobista vůbec bude muset plnit ty sideline úkoly. Já si myslím, že pokud ta agrese bude v early game, pokud tam budou potrestaný linky DTG, což v rámci těch piků vypadá dost reálně, tak se do těch sidelinek úplně DTG asi nedostanou. Ale pokud jo, tak tam opravdu mají ty nástroje veliký. A ta Fiora by mohla mít veliký vliv na tuhle hru a řekl bych, že je to asi největší win kondice Dark Tigers, což
v rámci té kompozice s Kogmovem, tak je veliký statement. Rozhodně, co si budem, split push je něco, co funguje napříč každou sezónou, napříč každou metou. V každý metě si najdeme vždycky nějaký čempiony, který na ten split push dokážeš prostě uhrát. A teď navíc pochopitelně se všema těma plátama a goldama za tier 2 na sidelines a tak dále, ta motivace hráčů split pushovat je ještě výrazně větší, než tomu historicky kdy bylo. A Kog'Maw na midlane, co k tomu říct, snad jenom Azir, který přisurfuje, pohodí si ho směrem k junglerovi. Bude trochu komplikace, ale ne tak velká, protože Kog'Maw je ve skutečnosti podstatně víc safe, než se lidi myslí na midlane. A to z důvodu wave clearu, který mu nabízí to Ečko. A z toho, co já jsem nějak zaregistroval, tak on v podstatě vyčistí celou vlnu na snad jedno flusnutí a Ečko. To znamená, ty čekáš vlastně jenom nějaké šestky, sedmičky a pak jenom čistíš waveu, odejdeš. Jo, jako to je pravda. Na druhé straně, já nejsem jako moc fanda toho Kog'Maw'a, protože je to prostě čem, který potřebuje strašně moc času na to, aby něco dělal, a D&E mají kompozici, která chce jít dopředu. Zase na druhé straně, ještě jako to ještě jenom otočme. Na to mají DTG potom odpověď tou Renatou, která zase miluje, když ten enemy tým chce jít dopředu, aby tam prostě plácal tu ultimátku a celý to obrátil. A to potom pro Twitche, Fioru a Viega může být party. Ten draft DTG se mi obecně hrozně líbí. Je to draft, který odpovídá dobře na to, co mají D&E. A D&E tady budou muset jít hlavně po té exekuci, hlavně po potrestání těch linek. A pak korektním hraní okolo té hostage takeover. Ta by tady měla být úplně klíčová, aggression by z toho následně měl těžit. D&E proti DTG, no, favoritem bude Dynamo a Eklot, ale DTG za mě nadraftovali slušně. Bude to hodně o výkonu těch hráčů, kteří nahrazují u D&E ty hříšníky, tedy na výkonech BMG a Reininga. Ale co jsme viděli v minulém kole, proti Kryptově, která taky byla oslabená, to byli Sinners, D&E hráli proti... Ježiš, teď mi to vypadlo, Peťo, to nevím, jestli si vzpomenem, no nevadí, ale prostě v minulém kole to fungovalo a BMG i Reining hráli výborně. Já se přiznám, že to, co jsem komentoval já, byly... Entropic versus DTG, myslím, že jo? První duel. A pak jsem sledoval Sinners versus... A nebo to byly Sinners versus DTG? Já ani nevím. Já myslím, že Sinners hráli právě proti Kryptově. Jo, jsem si docela jo, jistý. Proti Kryptově, no. Takže já jsem komentoval tohle. Jo, proti Inside Games, to byl hnedka ten první zápas. Já jsem si to pustil totiž krásně doma na televize, na gauči, dal jsem si kafičko a asi jsem byl tak vyčilovaný, až jsem to zapomněl. Ale pamatuju si, jak skvěle hráli BMG a Reining, to mi stačí. No, to je důležitý. Teďka budeme sledovat, jak hraje Lionel hlavně teda, protože netradiční pick, pick, který všichni známe, pick, o kterém jsme slyšeli, ale je to něco jako 13. důchod, jo, ten AP Kog'Maw. Všichni o tom někdy slyšeli, všichni ví, že to jako asi někde nějak jako existuje a někdo to používá, ale vlastně jako nevíme, jak to, co od toho čekat a jak to vypadá. A to vlastně můžeme pocítit už teď. Kdy ten Kog'Maw zapíná ty tři Corrupting Potiony a prostě tě volkuje dopředu, adaptivní síla stále v AD. Já bych jenom rád podotknul, že navíc na live serveru, na kterém vy hrajete, tak Kog'Maw už je po malém nerfu. A to nerf na dvojitý Včko a pokud se nepletu na attack speed skvě, Já myslím což taky. AP Kog'Maw hitne úplně jako minimálně, ale hitne ho to. AP Kog'Maw je pak samozřejmě založený hlavně na tom Ečku a na ultimátce a teďka by si měl dávat pozor, protože Smarty tady na něj číhá. Je otázka, jestli Lionel tohle tuší a bejtí, ale spíš to vypadá, že ne. Ghost do bezpečí. Asi 2 metry vedle jenom se ozval zvuk toho Ghostu a už kluci z Dynamo pouští tuhle akci. Brej respekt od Lionela. Správný rozhodnutí, on nemá teleport. Tohle je něco jako prostě neflashnout a teleportnout zpátky, ale bez rozdílu toho. No spíše s rozdílem toho, že no, vzdáš ten kill. Lionel to prostě respektoval. Flash ví, že je důležitější, i protože kdyby si ideálně držel ten flash do doby, než Savero bude lítat s ultimátku jeho midlane, stejně tak jako BMJ bude mít Emperor's Divide, tak pak přežiješ, aspoň tu první iniciaci můžeš dát víc safe. Tohle je úplně správně. Teď navíc backuje v pozici, kdy tam jsou pořád ti tři mílí minioni, to znamená, že se mu to docela příjemně zafrízuje. BMJ si to nechá na portí a chce si tu linku očividně frízovat, což proti Kog'Mawovi naštěstí ještě jde, po 6 už je to hodně těžký, tam už si to pak bude lidu on pushovat tak, jak potřebuje, takže tohle je fajn start. Smarty tady mezi tím chce Reininga tlačit dopředu, samozřejmě když máš tu Nautilus, Jin kombinaci, tak ty opravdu chceš hrát ty kotvy, aspoň z začátku. A na to by mohl být jak Twitch, tak Renata hodně náchylní.
Zatím ale nic takového nepřichází. BMG to má dobře nastavený, Lionel musí dopředu a to může být třeba pozvánka do budoucna pro Smartyho, když navíc ví, že teď Kogmovi je potřeba popnout ještě ten jeden flash. Smarty je podle mě větší riziko teďka, než pardon, co jsem řekl teď? Smarty, Česí Savera. Já jsem chtěl říct Savero, omlouvám se, já jsem se do toho zamotal. A Savero je teďka větší riziko podle mě, než Smarty. Smarty je docela dobře monitorovaný, bude dupat po Vardách. Gorny teďka hrál nějakou dobu do botsidy a má informace o tom, kdyby se teda měli vlastně hráči Dynamo nacházet. Navíc Smarty je po prvním nákupu, není, on ještě nebyl v fázi. Není, no. On si výletuje. Koukám, on si hodně teda výletoval, ale tohle je všechno čitelný, to je úplně v pohodě. Nemyslím si zkrátka, že tady Dynamo najdou efektivní roam na botlane. Možná nějaký trady nabotuje to, co na midlane, to, co vlastně dává jako smysl. Lionel ale dál úplně v klídku. Farmí a scaluje, což to stejné můžeme říct o Azirovi. A ultimátní pravidlo v League of Legends taky říká, že negenguješ Azira do šestky. A platí to pro obě strany, je to ultimátní pravidlo právě z toho důvodu. Negenguješ pro Azira do šestky a negenguješ Azira do šestky, protože je to zbytečný. Před šestkou většinou, když jsi jungler, který nemá nějakou combat ultimátku nebo nějaký gap closer, tak ten Azir ti prostě jenom odjede pryč. No a když samozřejmě genguješ pro Azira, tak on nic neudělá, on tam přijede dvakrát, píchne vidličkou někoho, hodí po něm kometu, že? Teď Savero bere toho prvního draka, tam byla hrozně dobře nastavená kontrola. Na botové straně řeky, tam je kompletní vize pro DNA. Gorny mezi tím reaguje na crossplay na topu, ale Bovista právě dostává Extreme Ultimatum. Set se do něj pouští a Gorny jde dál. To si nejsem jistý, jestli úplně dobrý nápad, ale hrozný. Tak uvidíme, Extreme Ultimatum přišlo, Gorny tam umírá jako první. Set nakonec vládne přežít, ale ano, můžeme to nazvat asi jako hashtag war v situací, protože tady se pálí nějaká farma. A takže přeci jenom z toho Bopista bude něco málo ztrácet, ale že by to asi dopadlo tak, jak si kluci z DTG přáli. Tady byla jediná šance možná flashnout od věže s tou Camille. Jo, v momentě kástí Hextech Ultimatum, ale to je tak všechno, co mě napadá. Tady jasně byla přesně, jak říkáš, ta jediná možnost. Na druhé straně za mě je tohle mnohem víc výhodný pro Bobistu, sice se tam něco spálilo, ale Bobista si odnesl Frostblood. Hlavně tam Gorny ztratil nějaký čas, ztratil nějaký to tempo, co s Viegem docela slušný měl, protože Severo tam chvilku odbíjal tu botlinku. Lionel má zase Ghost, ale od kotvy ho to nezachrání a tohle je kill. Tohle měl být flash, ještě dostává level. Oh, není! Wow! On dostal level z miniona? Vážně? Severo už za ním jede, na 6 se ho nakonec naflashuje i on. Další flash spálený nejenom od Azira, ale tentokrát i od junglera Dynamo Eklot. Jo, tohle nakonec Savero v úzovkách zachránil, protože teď tam ten čas mohli plýtvat hráči Dynamo Eklot, ale kill přeci jenom na Lionelovi si připisují, Lionel má pryč svoje summonery a to znamená, že teď bude náchylnější na rotace Savera a po případě klidně Smarty, Bobisty, koukoliv, kdo by ho chtěli potrápit. Aggression je tady schovaný, Smarty si hlídá ten perimeter, Aggression za chviličku vyleze, bude vidět dřív na té Vardě. Ale to jednou bude úplně v klidu s Linkou, která se mu valí pod turetu a tam si to dokáže s Twitchem. Kdo od farmy, tedykož má už ture kurvou, takže s attack speedem si to stihne zahrát tak, jak potřebuje. Gorny tak to tempo jungle stejně docela udržel, blíží se k tomu Sendereru a blíží se k němu i docela rychle. 60 CS s Viegem v 81. minutě s tím, že ještě stihnu dát jednu asistenci na topside. To je docela dobrý, protože Viego samozřejmě má tu slabší chvíli, než vyleze z jungle s itemem, to je fajn. Teď se DNA možná pokusí o toho brzkého rala nebo o tu kontrolu, tohle je hook na Lionela, DTG chtějí odpovědět, jsou tu taky ve čtyřech, na botu zůstávají marksmeni, ale rotace Aggressiona tak jasně naznačuje, že DTG budou chtít být agresivnější u tohoto heralda. Měl by si dávat pozor, BMJ za chvilku bude mít Emperor's Divide, teď se ale malinko zapomněl, odsurfuje pryč. Aggression, který vylezl ven s lethal tempem a my znovu fajtíme u heralda, tentokrát Gorny spálil, oh my god. No tak to se nepovedlo. Oh my god. Jajda. Bobistu ještě čísil, hráči DTG a ten tam chvilku tancuje, možná to otočí, nikoliv skáče přes zeď. A tím, co set nemá moc životu, probíhá přes ty šutry, Savero ještě si ho trefit. Jejda mánku, Saverovi tady chybí tak centimetr, čo chybalo, jeba milimetre. Savero chce ale bojovat dál, Marley nemá moc životu, Aggression společně se svým top lanerem recallujou za tou zítkou a jenom vyčkávají v tom pitu, nakonec jeden z nich skáče pryč, zatímco druhý
Zajímavý, Savero se rozhodl nezvolit svou auto a tak na přerušení, ale Marley padne, protože Marley se tady zapomněl trošku na vycházce. A rekoloval ten Twitch ve stealthu? No to bys neměl mít, ne? Tu možnost už, ne? No máš? Protože já mám pocit, že jo právě... Jo, ty to popneš předtím, než ti popne ten stealth, že jo? A já začneš. Nevím. A pak zmizíš, right? Já nevím, já nehraju Twitche, vypadám jako někdo, kdo hraje Krysu. Je to jediný angle, kterýmu bych věřil. Ale teda jako byl jsem těžce confused to, ale jako očividně jo, ne? Hele, Mr. Angle, je to jediná věc, která dává smysl. Společně s Flashem, Emperor's Divide, tady zůstává Lynel. Jde pro ten trade, BMJ teď bude muset brát nohy na ramena. Ale mám takový pocit, že pravděpodobně se Azir nezvládne se svýma křídílkama dostat do bezpečí. A Bobista tady tradí, se dá úplně v pohodě. Je tady Gorny na pomoc. Jo, on Bobista totiž dostal 3 killy, to je ten problém. A pouští se do těch výhodných tradeů, Hextech Ultimatum tam není, Ignite taky ne, Gorny by to klidně zkusit mohl, set to no, bejtí. Je hrozně čitelný, no, Bobista si dá jenom hookshot do bezpečí. Nemyslím si, že kluci z DTG mají jakoukoliv šanci. Tady je Savero. Saverová ultimátka je ready. Tohle pro DTG vypadá hodně špatně, Bobista za chviličku půjde dopředu, set je daleko, nechápu, co vyváděj, set umře jako první, nepoužívání repost, tady zůstává Gorny. Hráči z DTG to tady malinko nejenom přehánějí, ale vlastně dělají docela louposti. Bobista si jenom dojde pro ten jeden kill, ještě porvěš. Měl by být v pohodě, pokud to nehitne poslední turret hit, tak se neděje. 7. kill pro Dynamo Eklot. Velmi zbytečné chyby. Nebo zbytečné chyby ne, Gorny chtěl pomoct zapušovat Fiore. Fiora netrefila ani jeden ze svých repostů a ty Vitaly tam neprokla v podstatě v žádném tradu. Potom přichází ultimátka, ani nevím na co, na ozdobu pro Bobistu a je vidět takový to zoufalství, to jak se ti sesype plán a najednou se to snažíš lepit a ono se ti to celý rozpadá pod rukama, všechno děláš špatně, pak vlastně ani Gorny, že jo, z 0-3 tam jako nic neudělá, takže tahle hra zatím a jako velmi jednoznačný průběh. Smarty neustále sedí na to midu, Lynel znovu musí do flashe a Kog'Maw tam našel nějaký ten kill, to rozhodně, ale jako to... Na tom to celý postavit nemůžeš. Aggression zkusí aspoň odchytit Reininga. No, to vypadá, že se nepovedá ani to. No, jako damage tam není moc. Teďka přijde ten expunge, ten bude trochu bolet. Reining má ale stále ultimátku a tady je navíc jungler. Flash od Reininga do bezpečí, curtain call. A Zítka nebyla úplně clean od Savera, ale oni můžou pokračovat dál. Marley nemá moc životu, poletí shooter, netrefuje Marleyho. Lynel ale pokračuje, Smarty už. Zvládl odstřelit, ale Gorny dává call se stáhnout zpátky. Nechce face checkovat Savera dál. A jsou to dva draci, přijď na start pro Dynamo Eklot. To je to, co se nám tam stalo asi nejdůležitějšího. Potom jeden kill si ulovili DTG, je to kill pro Lynela, což je asi potom klíčová poukovací síla, která by měla držet tu kontrolu nad jakýmkoliv objektivem, jakoukoliv situací. A je to taková největší naděje momentálně pro DTG. DTG se stále drží vyrovnaně. Na goldy, to je pro něj úplně v pohodě, nevíc goldů, tak asi bude teď momentálně na topside pro Bobistu, který ještě ani nemá úplně ten hypercarry potenciál, ale zakceleroval Kalinul, tak brzy bude mít, no a DTG pořád ještě mají šanci hrát. Set už ale moc ne, ten Ligu Leguanu úplně nehraje, Lynel, Gorny a k tomu se tam míří, Bobista trefuje svůj hookshot. No. To, že by se měl dostat ke Smartym a Severu včas. Je to tak a DNA dokonce dělají docela dost rozumný kol to noutáčet, Smarty tam ale jde. No, ten se toho nebojí, Lynel nemá moc životu, ale má dost na to, aby tam ještě si ho někoho poflusat. Oho. Nakonec se procne. I ten spell, jehož jméno neznám, a který nedokážu vyslovit, protože se mi přitom dělá špatně, když si na něj vzpomenu, že je ve hře. Marley oživí tím pádem už v podstatě skomírajícího Lynela. Ten ještě zvládne tohleto přežít a vypadá to, že jeho cesta za pravděpodobným nákupem na Leandry, který tam byl právě teď loknutý. Tak bude úspěšná. Early game teda docela dobrá pro AP Kog'Mawa. Bylo to safe? Jasně, bylo by to do Azira. Možná, kdyby hrál třeba do Zera, měl by to trochu těžší. Takhle se to asi jako dá. Ale nic to nemění na tom, že Azir, nevím, jestli jako se dá nazvat hůř scalujícím hrdinou než Kog'Maw. No. Asi úplně ne. V rámci AP Koga, tak... Řekl, že vůbec ne. Je tady taky zajímavý faktor, že DNA tady spíš prohráli ty poslední dvě situace na to, že Smarty až moc chtěl tu situaci obracet. Myslím si, že tady v obou případech bylo prostě lepší se stáhnout. Navíc v jednom případě už s dokončeným objektivem, v tom druhém prostě s tlakem na midu. Teď tedy DNA zaplatili tuhle daň, ale pořád jsou ve velkém vedení.
padají tam ti draci. Je to Klaucoula, která je hodně dobrá pro Taliu. Docela dobrá pro Kamil, v pohodě pro Azira, úplně k ničemu pro Gina a v pohodě pro Nautila. Ale obecně ti dva parciální draci, co tam jsou, tak jsou fajn pro DNA kompozici, protože je to přeci jenom catch comp a tam se to hodí. Hodí se cooldowny, hodí se celkově ta rychlost, hodí se tam všechno. A myslím si, že DNA tak můžou tuhle soulu využít opravdu perfektně a že po ní půjdou. Set má teď možnost se vysvobodit z té topside, pokud by se dostal k tomu pushy, Bobista tomu bude chtít zabránit, ale on respektuje tu sílu Fiori s Goldrinkerem. On ví, že teď už se dostal jeho oponent na item, na kterým by ho teoreticky porážet měl a respektuje to velmi dobře. Aggression nabíjá na BMG. Jo, skončí dokonce Olin. Jo, flashuje si proto Azira za každou cenu. Lionel je ten, který získává kill. Nevím, jestli Aggression domyslel ten flash až takhle in. Nakonec ten kill si neodnáší ani on. Já vám můžu garantovat, hoši, že jakmile Marksman flashuje pod věž pro kill, tak rozhodně nemá radost, když ten kill má nakonec někdo jiný. Gorny v problémech. Gorny mrkev. Ne, Gorny naživu. Gorny nesmrtelný. Gorny mrkev! Já nevím, já nepoznám, na co umřel ani. Red smite? Teď nemá red smite. Red buff? Teď nemá red buff. Jo, má red buff, tak asi red buff. Shutdown pro Savera, Gorny s dalším facecheckem, ani Divine Sunderer dokončený pro Viega. Tady nepomohl, proč má Cloud Armor, staví, nekoupí Merkurky prvně nebo něco? Asi to budou Steel Caps, asi to... Steel Caps to být nemůžou, proč by skupoval Steel Caps? Taky nevím, proč by to měly být Steel Caps. Dobré, to bude taťku v tanec, to je rozhodně Let's Dance, no a už rozestavil Merkurky. Protože kdyby jako šel taky do toho, co staví se, tak si řekneš, aha, tak on má v plánu být ještě víc na té topside, ještě víc proti Kamíla, tak takhle samozřejmě. Je to mnohem smysluplnější, jsem se lekl. No ale DNA, tak zase teď na druhé straně potreseli DTG, trošku si to tým vyměnili s tím greedy playem na konci fightu. DMJ si tady napušuje midlane, není to tak oslňující výkon, jako to bylo proti Inside Games, ale je pravda, že DTG to dělají trošku těžší, než to dělali ING. A ta hra je pořád v pozovkách otevřená. Je to proto, že pořád to není nějaký třeba 5-litrový deficit. Bobista tady půjde do seda, který prostě jenom nabíjane za zadu. Použije ale... úplně katastrofální dvojitý Včko. A pak padne na tenhle hookshot a třetí Q. To bylo zajímavý. Dobrá. Tohle už jsme dneska viděli hned několikrát. Teda set, navíc flash ready. Aspoň, že má teleport, takže se může naportit zpátky. Ale myslím si, že tady jako není o čem to... já nesouhlasím s tím, že ta hra je poněkud otevřená, myslím, už, že, už je, už že je spíš taková jako přizavřená už. Je to tak, že je to spíš takový, jak si zabouchneš a necháš kus košile třeba v těch dveřích, jo. Že jako ještě je šance nějak jako se do těch dveří třeba přes tu košili dostat, ale spíš ne. Jo. Problém je, že Fiora prostě Gorny je za smrkev. Tohle taky problém. Navíc Curtain Call Smart jde dál, ale tenhle Curtain Call už asi nenajde úplně. Jo, a tohle je v podstatě to, o čem mluvím. Jo. To, i když se sem tam Smarty mu něco nepovede, i když se podařilo dvakrát zabít Azira a vlastně Lionel toho Kog'Mava hraje velmi pěkně, tak to je jediný důvod, proč ta hra je v uvozovkách přiotevřená. Jako Lionel je ta košile ve dveřích. A Lionel je late game scalující AP Kog'Mav s First Strikem, který vlastně s druhým třetím itemem začne zlobit. A začne to být trochu cítit na mapě, ale vzhledem k tomu, kolik je tam engage na druhé straně, Nautilus, Curtain Call od Gina, lítající Azir, Weaver's Wall, Hextech Ultimatum, tak si nemyslím, že AP Kog'Mav se reálně bude bavit. A tím pádem důležitá win kondice pro vlastně jako kdyby otevření té hry by byla vyhrávající Fiora. No a to se totálně zvrtlo za prvé v moment, kdy Kamil sebrala ty tři killy v tom fightu. No a za druhé hlavně, když v jakýmkoliv tradu se přiskočí, dá Vital, jeden někde procne za 20 HP, vejstne ripost a chcípne. A tohle už jsme viděli vlastně jako kdyby ty nesprávně natajmovaný dvojitý Včka a ty trady, který jako Fiora prohrává hned několikrát. Takže já bych opravdu musel být jako největší optimista téhle planety, abych řekl, že DTG tady mají nějakou cestu, jak to vyhrát, protože není 20. minuta, prohrávají 3-0 na draky. Jo. Prohrávají o dvě věže, což by se jakž tak ždalo ještě. Ale problém je v tom, že je tam prostě 6000 deficit ke třem drakům. A to je ve 20. minutě prostě na competitive moc. Je to raketa, já mám takový jako stretch názor, že set možná není úplně komfortní na té Fioře, že možná je to pick prostě do Kamil, který ale nemá úplně top nahraný. Gorny dostává kotvu, ale pořád je ve stealthu. Ultimátka na Aggression, tady je Bobista.
Yes, znovu chycený Gorny, který jde do flashe a zase umírá. Ten flash nepřichází včas. Tohle je scénář, který jsme viděli už několikrát. Gorny v tomhle případě, kam přijde, tam umře. A vždycky tam na něj číhá minimálně dvojice hráčů Dynamo. To vlastně nikam nemůže pohnout. Tam má rozestavený ten Dead Dance. Tady je Herald na midline. 20. minuta nám bude odbývat. Gold Lead se prohlubuje mezi tím Lionel, jakožto jediný hráč, který k tomu vždycky něco může říct. Má ten wave clear, má ten poke. Tak byl odchycený Azirem v kombinaci, tuším, že s Bobistou nebo s někým. Myslím, že sám, já jsem tam viděl solo kill. Možná dokonce solo kill, dostal na držku. Tak ono, když tě ten Azir žil s Ludencem a s penetračníma botama prostě nabere vojákama, tak jako neuděláš nic. Lionel podle mě neměl flash. Savero se tady počká, to je Marley, který dostane ještě Choudu, ale pochopitelně nová Talia je udělaná teď trochu jinak. A nedá ti IKáčko, dá ti jenom 80% dolů. God bless. Ne, jako, myslím si, že tady, kdyby Savero tak míně respektoval tu hrozbu, že by pak musel odjet svoji Weaversbu a tak by šel do toho Olinu, ale vedeš to safe, vedeš to strašně moc. Savero tady celou dobu čeká na té Visionce, no a Lainela tady asi čeká podobný osud, jako proti Azirovi. Dodžnul flashem, pěkný. Ale to je Ečko, což ho zachránil. A teď je o tom štěkat dostatečně do dálky, ale vypadá to, že Saverovi nakonec na hlavu nenaštěká. No, tady Savero jenom odkráčí, ještě se stihne v klidu backnout před tím dalším Drakem a ta Cloudsou už tam vysí ve vzduchu. Smarty společně s DNA, tak se tady snaží ale vyčistit ten prostor u Barona, aby tady zabránili DTG úplně v tom jít třeba pro nějaký ten trade, když DTG by toho Barona brali strašně dlouho, ten by nebyl reálný aggression, já jsem mrtvý. Dělá to úplně poslepu, ale jde dál, tady je ultimátka od Renáty, která dobrou zruší cast na curtain call. Dokonce Savero si vymění názory Bobista s Reiningem, Gorny ale bojuje dál, ten se promění na Smarty, o vzárech je ale Bobista, aggression má problémy, Gorny tohle malinko přecítil, BMJ získává kill, Bobista navíc dorazil Marksmana. Přesto ale aspoň jeden kill tam padl. Sice na supportově, ale padl tam. Lionel zatím neviditelný v těchto fightech. Neviděli jsme Impact Kog'Mava, potřebujeme ho vidět ve fightech. Je to tak, aggression. Tam měl teď třeba taky nějaký menší pressure, ale bylo to málo, baronáš od pro DNA. A výborný flank od Bobisty, který nebyl vůbec čtený, jo, Dark Tigers, oni si nechali skočit zezadu na hlavu. Savero a Bobista, to byly ty hlavní faktory. Ten minulý fight, krásná práce od nich a výborná hra celkově od Savera, 6-0-5, kill participace, která se pohybuje někde na těch 75%. No a v rámci celkově výkonu Savera, tak musíme jenom chválit, protože Savero prostě čte ty pozice. Byl všude dříve, teď je navíc dříve i u tohle Drakea. DTG nemají jak to kontestit, samozřejmě pokud je to Klausula, tak ty nejdeš ani bojovat o ten soul point, o tu soulu, protože Klausula není sama o sobě v inkondicí. A tady bys to akorát zbytečně ztratil proti Baronovi s nesetapnutýma vejvkama, to chápeme. Ale je to velká výhoda a další puclík do skládanky, která nakonec sestaví to vítězství pro Dynamo Eklot. Smarty tady potká takhle s Marlym nějaký kratší stérov. Ale nepůjde do iniciace, dokud tam nebudou jeho spoluhráči. Savero si může plánovat nějakou Weaver's Wall. Nebo jenom tenhle pouknul a jiné later, docela dost bolí. No a profesorským výkonem DNA teď pokračují do báze svých oponentů a Tigři úplně nemají zuby na tuhle obranu. Je to tak, ono to vypadá, že nemají zuby, nemají packy, nemají nemají uši, nemají oči. Teď jsem smutnej, ale stej to. Teď tohle, to hrozně. To nejsou, to, tohle nejsou predátoři prostě, no. Mě nemůžou vůbec nic s tím udělat, to je to nejsmutnější, jo. 10 staků na Medjay a 1000 goldů Stalia. To kdyby se podařilo smrsnout, to by byla paráda. Jo, kdyby to třeba Savero trochu někde potrolil, teď nemá flash, kdyby ho odchytili, je třeba všichni recallnou, ale on se zapomene. Jo, tak tady to vidím, tu šanci, ale to je tak všechno. Udělat tohle s Camille, která má Red Dance, X-Drinker a Plated Steel Caps ještě jednou. A potom možná bude šance, kdyby všechny tyhle goldy dostal Kog'Maw, že třeba když soupeř vytrolí team fight, tak to zvládnou. No. Ale jinak opravdu ne. Shadowflame Leandry, hezký pokus. Bude tam dost damage teďka, na těch dvou itemech už. Nevím, jestli pojede i Archangel, nebo bude držet kapku, to uvidíme. Jako já bych tipnul, že damage, nebo tipnul, to jako není nějaký divoký tip, ale damage tam dostatek nebude. Wow. Možná ty, já se nepojím jít do rizika. Koukám, no, jako, jsi nějaký divoký. No, ale já bych spíš ty goly rád viděl třeba na Twitchovi. Kdyby aggression se dostal na ty dva, tři itemy, tak za mě třeba Twitch by tady mohl být ten potenciál to rozstříhat, ale
to už je úplně pohádka. A myslím si, že to se nepovede. Bobista si tam navíc hraje na boku s DTG, kteří ztrácí teď poslední turet a Bobista možná bude chtít jít do flanku, co DTG zkusí to. Ne, tady se rozpadnou. No a znovu Gorny chycen, stejně jako Seth, tady je curtain call, stopoč je v poslední chvíli, Gorny se snaží přežít neúspěšně, stejně jako jeho top lane parťák, jenom Lynel společně s Aggressionem stojí dost zadu na to, aby tohle zvládli přežít. Aggression ještě jde s posledním vzdorem, ale nemá to svoje ratatatata, nebo teďka už je to možná zase spray and pray. Dredge Lyna odchyt, Lynel v bázi, utíká, jak to jenom jde, možná začne plusat zpátky, zatímco po něm hážou hráči DNA úplně všechno, co mají, především šutry. Ano jo, a ještě nějaký KDA hunting pro Lynela, který si v tenhle ten moment krásně srovná KDAčko. 5-5-3 na kille a AP Kog'Maw, teda jakoby byl. Jestli byl dobrý nebo nebyl, to nedokážeme usoudit, protože ta hra byla natolik jednoznačná a kontrolovaná od Dynamo Eklot, že tady nebyly v podstatě žádný šance od určitýho momentu. A v moment, kdy challengeneš soupeře a on řekne, ha, takže ty Camille, jo, tak já na tebe Fioru. Mm-hmm. Tak ta Fiora ale musí být schopná s tou Camille tradovat. Camille nesmí dostat 3 kille v early game, protože pak Fiora nebude vyhrávat. Fiora musí dobře timovat ripost na hookshoty a tady tyhle ty věci. A to se prostě nedělo. Ani vlastně ten gameplay týmovej, ani ten individuální tady nestačil na to, aby naplnili svoje win kondice. A Dynamo byli vlastně ve všech ohledech jako tým lepší. Hmm. Řekl jsi to správně, za mě výkon DTG byl prostě mix těch individuálních a týmových chyb, tak bych to prostě definoval. Občas z hodně velké zvláštnosti se to úplně nezvládl ten matchup. Za mě ten pick Kog'Maw byl docela problematický, protože byl lehce potrestatelný, to se povedlo. DNA to dobře přečetli, pořád tam brázdili na ten mid a úplně v klidu si Kog'Mawa potrestali, vychutnali a pak už to prostě bylo sešup. Gorny to chtěl obrátit, zkoušel to DTG, alespoň jediné, co jim musím nechat, je, že nehráli nějak ustrašeně, nečekali na tu porážku, zkoušeli ty situace hledat. Zkoušeli o ně bojovat, neměli šanci, tam už ta výhoda DNA byla moc velká. To mě na tom bavilo taky, uznávám. Tudíž, co nám zbývá no, k tomuhle zápasu dodat? A trošku možná fix ty situace, který jako se fajtí a který se nefajtí. Myslím si, že to nebylo úplně nejlepší ty koly a ty openingy, ty odchyty, které z toho následně vznikaly, pak byly dost navíc, těch killů bylo hrozně moc. A trošku líp si hlídat ty win kondice, respektive říci, OK, tak když prostě budeme hrát přes tohohle hráče, tak se ale musíme zajistit, že nebude prohrávat na goldy hnedka jako v 10. minutě. To je pak blbý. To je za nás asi všechno, co k tomu můžeme říct. Na nás je, aby jsme vybrali MVPčka, tak povídej. Hrozně těžký, zase tady ta hra, to prostě složitý. Je Savero jako stoprocentně, že jo? Bobista taky. No a potom ten třetí pick, tak tam za mě nikdo úplně moc nevyčníval, tak pojďme to dát Smartymu za tu agresi. Smarty to prostě nacházel, aspoň v tom znepříjemnění životu. A je to i proto, že když dáme tyhle tři MVPčka, tak BMG a Reynek nás samozřejmě opouští, takže tímhle jim děkujeme, že takhle nám přišli do ligy a že nahradili v DNA ty provinilce. Ale tímhle neseberou šanci třeba někomu z DNA vyhrát potom ten MVP vote, že jo? Protože takže je to vlastně rignutý celý, je to podle scénáře. Doufám, že jste mu dobře zaplatili, mějte se krásně. My si dáme krátkou pauzu, nějaká analýza, nějaký pozápasový rozhovor a pak se vrátíme s posledním duelem dnešního večera. Zatím čau.